Musíme říct, nevíme, ale tady je třeba říct dvě věci. Za prvé, hodně dlouhodobé negativní účinky očkování jsou nesmírně vzácné obecně a není důvod si myslet, že tady to bude jinak. Za druhé, my víme, že dlouhodobé následky té virové infekce jsou velmi vážné a jsou velmi početné. Vždycky musíme srovnat tu vakcínu s tím onemocněním. I na miskách váh je vakcína jistě bezpečnější a rozumnější cesta, kudy se vydat. Většina nežádoucích účinků po očkování se projeví prakticky okamžitě nebo v řádu několika málo hodin. Z dlouhodobějšího hlediska se nepředpokládá, že by se objevily nějaké nežádoucí účinky a skutečně obecně u vakcín by to byla věc velmi neobvyklá. vakcína nechrání předtím nebo nedostatečně, aby člověk byl infikován v horních cestách dýchacích a toto onemocnění, respektive toho patogena, přenášel na ostatní lidi. Očkování poskytuje spolehlivou ochranu, ale nezaručuje to, že dotyčný nebude dále virus šířit v nějaké omezené míře. Takže i v takovém případě u těch očkovaných jedinců je skutečně vhodné, aby po dobu, dokud nebude zvládnuta epidemie, nosili roušky a další ochranné pomůcky. Súčasně je snaha ty vakcíny vylepšovat tak, aby ta daná vakcína vyvolala i imunitu na sliznicích, tedy aby. Nedocházelo ani k tomu asymptomatickému onemocnění. Vztah mezi očkováním a autismem je jeden z nejnebezpečnějších hoaxů, falešných zpráv, které se kdy v dějinách vědy objevily. Je to mizerná práce bývalého britského lékaře jménem Wakefield. Otázka autismu ve vztahu k očkování byla dlouhodobě diskutována a v současné době je již s naprostou jistotou vyvrácena. Jak to můžeme vědět? No, miliony dětí, které byly očkovány, a jiné miliony dětí, které nebyly očkovány, a podíváme se, jak častý autismus v jedné a ve druhé skupině. A zjistíme, že je to úplně stejné, že to očkování nemá žádný vliv na rozvoj autismu. Čili ať už autismus způsobuje cokoliv, dneska víme naprostou jistotou, že očkování to není.